ještě se mu dal šanci, ale jak vidíte, asi na tom nebude úplně dobře a kdyby se to zabití hodilo, no. Pardon. Ahoj, tady je Gravifoton a vítám vás u dalšího zápasu v SOTF 2 Revival modu, který namlouvám s více než půlročním zpožděním od okamžiku, kdy jsem tento zápas natočil. Zápas probíhal na serverech SOTF League, je to tedy režim FFA, kde jsem proti sobě měl 6 protivníků. Vidíte tady Basty, Phil, Redkiller, Pixel Pro. To jsou známá jména a typicky mnohem lepší hráči než jsem já. A pak jsou tam některá jména neznámá. A jak vidíte, tak během klesání na tuto platformu jsem si přidal do rychlých voleb Engram na výrobu Stonepicku, tedy kamenného krumpáče, kamenného cepínu a cestou při běhu do středu celé této platformy, tak jsem nazbíral i nějaké kamení, to se mi bude hodit. A jinak snažím se tady nazbírat co nejvíc balíčků, které mi usnadní začátek hry. Hry, která je tedy Battle Royale verzí Arku. V podstatě se jedná o takovou reimplementaci původního Survival of the Fittest, který vyšel tedy v roce 2016 a od té doby samozřejmě Ark doznal velkého posunu a právě do základní hry, do základního arku ten mod je určený, takže máme k dispozici všechny vymoženosti, které tady za těch 5 let vývoje v podstatě Ark nazbíral. A já tady teď už sbírám, jak vidíte, berries, získávám fiber, tedy vlákna a tady, vzhledem k tomu, že jsem tady sám, tak si dovolím získat i nějaké to dřevo, abych měl prvotní nástroj připravený a teď už přeuspořádávám rychlou lištu, abych tam měl na správných místech správné položky, tak jak jsem zvyklý. Na nule maso, na 9 stimberries, abych se dokázal pohybovat rychleji, když se unavím. Na 8 nějakou tu vodu a jak vidíte, na 6 dávám padáky. Viděli jsme taky, že někteří z hráčů okamžitě neváhali a během tedy doby, kdy já jsem sbíral, tak už vyskočili z okna nebo přeskočili přes okraj platformy a použili padák, aby je dovnesl někam dál tady od tohoto středu. Jinak, pokud nevíte, jak Survival of the Fittest funguje, tak tady začínáte na středu a sem se zase vždycky vracíte, protože kolem mapy je takový kruh, který definuje hratelnou oblast, zónu, ve které se můžete pohybovat a od určitého okamžiku tedy se tato zóna začne stahovat právě zpátky do středu, takže vás bude vytlačovat z těch okrajových částí mapy a budete muset se tedy přesouvat zase zpátky vlastně tam, kde jste začali. Pokud samozřejmě tou dobou budete ještě naživu, protože může se stát ledacos a můžete být během té hry i zabiti. Jsou různé herní strategie, některé z nich jsou založené na tom, že hlavně ochočujete, některé hlavně na tom, že tekujete takzvaně, což znamená, že vlastně vyrábíte střelné zbraně a kvalitní zbroj. No a jsou i strategie, které jsou založené na tom, že prostě lovíte ostatní hráče, pohybujete se po mapě, počítáte s tím, že někoho zabijete, seberete mu jeho výdobytky a budete hledat další a další a postupně vlastně získávat výhodu oproti třeba ostatním hráčům, protože budete mít
velkou zkušenost a budete moci investovat do svých vlastností. Já jsem se tady během té doby, kdy jsem dovysvětloval, jak vlastně tady SOTF2 Revival Mod funguje, zabýval tady výrobou, mám už tedy kamennou sekeru, mám tady oštěp, mám dva luky, jeden z nich na obyčejné šípy a jeden na šípy omračující. A jak vidíte, už jsem docela dost zatížený, moje nosnost nicméně je celých 400, což je docela slušné do začátku, to už docela stojí za to, takže měl bych, podívejte se, právě asi probíhá nějaká událost, protože tady máme bany ovi raptora s krásnými zaječími oušky. A vypadá to, že zřejmě mířím tady na okraj a budu se asi chystat přeskočit na druhou stranu a tady hrát na té protější straně této skalní průrvy, kde dole pod námi teče voda. A teď bych měl asi získat dost surovin a mezi jinými taky kůže. Takže co pak to tady máme? No, co to je? Glowtail byl docela odolný. I když bych řekl, že jsem do něj opravdu dvakrát vystřelil, tak hra to neregistrovala. Tak něco málo kůží a masa jsem získal tady z Glowtaila. A teď jsem se pustil do Ankylosaura, což je docela dobrý cíl, který můžete zabít. Bohužel, právě nastala speciální událost Harvest Famine, která znamená, že když budete těžit, tak získáváte mnohem, ale mnohem méně surovin. A tudíž se vlastně v této chvíli těžit nevyplatí. A tohle mi nevyšlo. Doufal jsem, že to bude o něco vyšší úroveň, která se bude snažit na mě zaútočit. No, uvidíme. Jinak tady pustil jsem se do toho a navzdory tedy Harvest Famine jsem získal 20, ne, dokonce 40, přes 40 kusů kůží. A to je docela dost v rámci Survival, teda Survival of the Fittest 2, nebo SOTF 2 Revival modu, jsou ty zisky během Harvest Famine přece jen trochu příznivější, než tomu bylo v originálním SOTF, protože to bych nezískal prakticky nic. A kůže rozhodně potřebuju, protože během lovu těch balíčků ve středu jsem nezískal kompletní kožené oblečení, takže teď jsem to dovyrobil a budu vyrábět Blood Extraction Syringe, na který potřebujete buď to chitin, anebo keratina, protože chitin je potřeba na výrobu chitinové zbroje, tak jsem přesunul právě keratin na vyšší pozici, abych využil tenhle ten zdroj na nic jiného, než na výrobu Blood Extraction Syringe, to v podstatě použít nelze. Takže těžím kámen, pravděpodobně, abych vyráběl... Harvest Famine is over. Abych vyráběl pece, ve kterých budu tavit surové železo nebo surový kov a získávat kovové ingoty. Ano, přesně tak. A jak jste viděli, tak už nemám dostatek kůží, takže by to chtělo znovu něco ulovit. Ankylosaurus, který je pomalý, kterému můžete poměrně bez velkých problémů uniknout, je takový ideální cíl. A kolik získáme po ukončení Harvest Famine? 124 kusů kůží. Vůbec to není špatné. Takže těžím další kámen, abych si vyrobil další pec, další refining forge.
A teď máme událost, evoluční událost Harvest Bounty, neboli zvýšený zisk surovin. Takže teď naopak budu získávat mnohem víc a půjde mi to mnohem rychleji. Lehká čistka inventáře, abych nebyl tak zatížený, takže mám 3 pece, mám 3 ohniště, já bych řekl, že mám toho připraveného docela dost a že teď už bych se mohl přemístit na tu druhou stranu. Kolik máme? Zbývá 25 minut, no, budu mít co dělat. Takže přeskakuju, měl bych být schopen tady dopadnout naprosto bezpečně. A když už tady budu, tak bych si mohl získat něco málo krystalů, abych pak mohl vyrábět skoup. Jeden krystal, 3 krystaly stačí. Na výrobu skoupu v tomto modu budu potřebovat pouhé 2 krystaly. A tak to jsem netrefil. Chybička se vloudila. Takže snažil jsem se ochočovat Iguanodona, nicméně bohužel zasáhnul jsem omylem Pachyrinosaura. A musím se tady s nimi vypořádat. A mám dobré oblečení, takže neměl by to být zas tak velký problém. O, ale rozbil se mi luk. Opravit a dokončit střelbu. Harvest Bounty is over. Bohužel. Nedá se nic dělat, ale i tak, já si myslím, že to bude dostatek kůží, které získám, pokud se k tomu vrátím. A podívejte se, už mi prchá. Vyhlédnutý Iguanodon se dal na úprk velmi záhy, tak dám mu polovinu medjoberries, pomocí kterých se, bude ochočovat velmi rychle. Doufám, že jsem neaktivoval, nerozlobil toho Kentrosaura. Tak. A vracím se zpátky k Pachyrinosaurovi. A jdeme na věc. A to bude dost kůží. 151. Paráda. A Blood Extraction Syringe jsem tady použil. Velmi důležité průběžně si v průběhu hry tedy brát krev, abyste získali ty blood packy, ty krevní vaky a mohli si dávat ke konci, kdy bude na tom velmi záležet autotransfuzi a léčit se tímto způsobem. Tak a kam já tedy ty věci, které jsem si připravil na protějším břehu, kam já to umístím? Vypadá to, že na tomhle velmi strmém svahu ani stavět nemůžu. A dobře, tak tady na druhou to nejde. No, tak budou mi muset 2 základny stačit. Na rozdíl od mnohých jiných já většinou na základny používám dřevo, protože je trvanlivější, vydrží déle. Nemusí to být jenom kvůli tomu, že vás někdo napadne, bude vám základnu chtít zničit, ale spíš vás může napadnout nějaké zvíře, může být carnivore drop a pak určitě oceníte, že základy, které nesou jak pece nebo potom později smity, tu dílničku, tak že jsou trvanlivější a že vám třeba takový karno několika údery hlavy vaši základnu nerozmete. Tak, potřebuju dost dřeva na zapálení ohnišť. Tak. Jednak mi to dá pečené maso, abych zaháněl hlad, případně se léčil. A jednak taky mi to bude vyrábět popel, který potřebuju potom na výrobu střelného prachu.
Tak. Ale ještě předtím, než budu vyrábět střelný prach, je nutné tady dát vyrábět spark powder, jiskřivý prach, nebo jak bychom to řekli. A zase se mi rozbil nástroj a tady máme před sebou medvěda. To vypadá zajímavě. Tak a už můžu vyrobit smity. Kam to dáme? Asi takhle. Tak. Nějaké suroviny. A můžu si už vyrobit metal pick. Super. Něco málo kůží se nechám ve svém inventáři. Přece jen. Máme herbivore drop. Tak co pak nám to padá? Nevidím pořádně. Mamuti. No. Takový mamut. To není úplně k zahození. I nižší úroveň má v celku slušný život, zpravidla docela dost unese a hlavně pohybuje se v rámci terénu relativně svižně. Tak a kde pak získám tady kov? Pokud jsem na této straně, dost často využívám toho, že tyto skály plné obsidiánu zároveň obsahují i kov a tudíž je se snažím vytěžit. A tady vždycky skočím na oheň, to jsem neumístil úplně nejlépe, ale co se dá dělat? Tak, rozmístit ten surový kov do pecí, ať se dál vypaluje. Budu ho potřebovat určitě docela dost. A teď už to chtělo lehce se tedy nasytit, protože hlad byl velký. A asi nastal už čas pustit se do ochočování. Vlastně ani nevím, jak vysoká úroveň medvěda tohle je, ale rozhodně ho chci ochočit. Zatím se mi dařilo v celku se schovávat tak, aby na mě nemohl přímo útočit, ale podívejte, teď už utíká pryč. Ne, neutíkej, zůstaň. A čas od času medvěd se otočí oproti vám a lehce vás kousne, ale jakmile už se dal na útěk, tak nepokračuje v soustředěném útoku, takže většinou je to bez většího nebezpečí. A co dalšího? Potřeboval bych doplnit šípy a potřeboval bych opravit luky. The Swarm. Takže další událost je roj hmyzu a to se mi velice hodí, protože budu potřebovat chytin. Tak pojďte za mnou. Tak. Uděláme s vámi krátký proces a teď to vytěžit. Kolik? 160, 175, 200 kusů chytinu, ještě jedno tělíčko tady bylo, dalších, no tak to mi bude určitě, ale určitě stačit. A měl bych další kov získat, takže použiju další obsidián. A hned vedle je, nebo není?
To bylo až o kus dál, tohle už je odlétnutý kus, dobře. Tak, dáme něco dovnitř a ještě jdeme tamhle na ten nejvzdálenější. Tak, kolik? 41 kusů kovu. Myslím si, že zcela zbytečně nosím ten obsidián, ten bych měl cestou vyhodit a trošku optimalizovat tu svoji trasu. Ale možná jsem třeba si říkal, že bych mohl vyrábět ještě něco z obsidiánu. Kdo ví, co se mi tou dobou honilo v hlavě. Tak, au, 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 au. Nepříjemné. Zase. Ach. No jak říkám, neumístil jsem tedy ta ohniště, nebo respektive pak to smity úplně hodně. Ale co se dá dělat? Takže chytin. Kolik mám? Dost úrovní, už jsem úroveň 39, takže můžu vyrábět... Nemůžu vyrábět, a už se to tady objevilo. Chytinové brnění, které má mnohem lepší vlastnosti, minimálně tady z hlediska chránění před útokem. Má jednu nepříjemnou vlastnost, to znamená, že zase je vám v tom dost horko. Takže pokud nastane událost mega heat, tak to není úplně příjemná záležitost mít přímo chytinové brnění. A máme déšť, výborně, nemusím nikam běhat, můžu se napít a měl bych se asi tady přepnout, abych se mohl obléknout. Tak, hide, to kožené to dám stranou, ať se mi to neplete, mám tady tedy náhradní sadu. A co to ochočování? Asi bych měl mít dost šípů a něco zabít. Nějaký zdroj Prime. Vypadá to, že za oběť... A já jsem ochočil Iguanodona a on mi zemřel, protože byl zabit. Zabit Kentrosaurem. Škoda. Mamut úroveň 1 byl tedy zabit a právě se nám objevilo hlášení, že kruh smrti se dal do pohybu, tedy pomalu ta hratelná část mapy se bude zmenšovat a bude se stahovat směrem k té platformě. A kde jsem nechal medvěda? Tady. No, já myslím, že by to mělo jít dost rychle. Takže Iguanodon nebude. Doufám, že medvěd bude. Tak, a teď už pomalinku bych měl všechen ten kov nějakým způsobem využít. Za tolik času mít nebudu. No. 102. To vypadá docela pěkně. A dáme vyrábět gunpowder. Možná nebudu muset, protože už ho 122 mám. Takže kolik? Dám 24. Ano. Pistole předtím, než se vám rozbije, může dát celkem 48 zásahů a vzhledem k tomu, že při výrobě vždy vyrábíte kulky po dvou, tak dávám vyrábět přesně ten limit 24 kusů krát 2 logicky. No. Tak, další, ano a doufám, že tam ještě něco bude. Takže, jak to vypadá? Můžu si vzít další kov.
Acid Rain. Během této události v SOT 2 Revival modu vám to začne ničit vaše brnění, takže teď je čas vrátit se k tomu koženému. Naštěstí oproti originálnímu Survival of the Fittest, pokud jste třeba nazí, tak vám to nic nedělá, tedy opravdu poškozuje to výhradně to oblečení. Zrušil jsem jedno z těch ohněšť. No. Ale i tak mám s tím trošičku problém. Tak, další. A co ještě můžeme vyrobit? Medvěd. Je úroveň 11 a je doochočený. Pojď za mnou. Tak. Ne. Co to je? Dilo zaútočil na mého medvěda. To si dovolil dost. Scope. Takže mám 48 nábojů, mám scope. Vyrobil jsem si druhou pistoli a vyrábím další náboje. Musím říct, že ve většině her se mi nepodaří vyrobit si víc střelných zbraní, takže to vypadá docela dobře. Takže na to, abych si vyrobil další gulky, potřebuju další střelný prach. Naštěstí ho mám vyrobený. Tak to nebude žádný problém. A čas znovu se převléci. Jsem tady úroveň 42. Mohlo by to být o něco lepší, ale zase já bych řekl, že v tuhle chvíli je to docela slušné. A máme tady událost Survivor Tracker, tedy jak si všimnete, tak moje pozice je označena tímto sloupcem světla a vidíte tady na druhé straně, že tam máme nějakého hráče. Tak, já se v tuhle chvíli schovám za kámen, abych udělal trošku kontrolu, co mám tady v inventáři, čeho se můžu zbavit. Jestli můžu třeba doléčit medvěda, to by možná stálo za to. Podívejte se, má 579 maximální zdraví, ale aktuálně měl téměř stovku méně. Můžu dát do jeho inventáře tady to kožené oblečení, tamhle máme hráče. Radši zalezu, tak a kolik? Mám 10 bloodpacků, to vůbec není špatné. Měl bych teď pěkně nabít obě zbraně, aby byly připravené ke střelbě. Tady to vypadá, že ten hráč možná po nás půjde. A stěna je tady, takže dost s váháním musím vyrazit trošičku sebou házím, abych nebyl tak snadným cílem, protože když se pohybujete na medvědovi, tak ty pohyby jsou takové plynulé a pro někoho, kdo vás chce ostřelovat, tak jste docela takový stabilní cíl, takže
Vždy je lepší malinko, aspoň malinko sebou hýbat. Tak. A jak to vypadá? Medvěd má plné zdraví, výborně. Tak a zamíříme možná už k nějaké rampě, která vede právě na ten střed. Podívejte, jak rychle zóna smrti postupuje, jak se stahuje do toho středu. Mhm. Carnivore drop, oh. Co pak to je? Vypadá to, že to budou raptoři. Ale já myslím, že na medvědovi mě asi těžko doženou. Aha. Vždycky jsem se chtěl naučit pořádně ovládat zvíře, na kterém jedu, a zároveň používat zbraně. Ale to vyžaduje hodně, ale hodně tréninku a nikdy jsem tomu nevěnoval tolik času, takže stále mi chybí ta schopnost, kterou obdivuju u některých hráčů, kteří prostě jedou, střílí a přitom se ještě vyhýbají útokům protivníka. Čekám do poslední chvíle, než budu pokračovat dál. A Phil byl zabit Redkillerem. Máme tady prvního vyřazeného hráče. Ale! A tady někdo jde? Kdo pak to tady jde? Mhm. Necháme ho vyjít nahoru. Vypadá to, že snad ani nemá nic. Chudák. Kromě štítu. Mhm. To se moc často nestává, abych já mohl obtěžovat někoho jiného. Myslím, že jsem byl velice hodný. Mohl jsem taky seskočit a střílet na něj přímo ze zhora, ale neudělal jsem to. Ještě jsem mu dal šanci, ale jak vidíte, asi na tom nebude úplně dobře. A mě by se to zabití hodilo, no. Pardon. Tak tři úrovně pro Direbeara. Přidám něco zdraví a něco staminy a pro mě celkem 8 úrovní. To není špatné. A ještě další úrovně máme tady na cestě, podívejte se. Takže, o, 6. Paráda, všechno do zdraví. Máme Acid Train, na. A já mám další jednu úroveň, dávám jí do jídla. Dire Bear. Redkiller byl zabit Pixlem Pro a Mensch byl zabit Bustym, tedy naštěstí jsem se objevil na takové straně, kde nebylo tolik hráčů a tím jsem byl ušetřen některým soubojům. Vůbec mi nevadí, když se lepší hráči vyřídí mezi sebou. Tak a kde pak máme protivníky? Velmi opatrně vyhlížím spoza tohoto kamene a pro jistotu si teď převlékám
nepoškozenou sadu chitinové zbroje, protože přece jen byl teď Acitrain a trošku mi to ten chitin poškodilo, ten, který jsem měl na sobě v tu chvíli. A tamhle je to. Ale ne, ale ne, ale ne. Pixel Pro je kompletně ve fleku, takže má pistoli, teda možná nejenom pistoli, obávám se, že má taky pušku a má mnohem, ale mnohem lepší oblečení a to se asi moc mu stavět na odpor nepůjde. Obávám se, že to bude příliš silný protivník. Musím se pohybovat dál, protože Ring of Death tedy postupuje stále blíž a blíž k tomu středu. Podívejte se, už se nemám kam schovat. A máme další evoluční událost, to je to Super Loot Crate. Doprostřed platformy se snese obří drop s velmi pokročilými položkami, ať už se jedná o zbraně, anebo o něco jiného. Takže co pak to tady máme? To jsou dva hráči ve fleku, nebo vidím špatně? A moje snaha zapojit se do boje zatím nevyšla úplně, protože jsem se netrefil. Podívejte se, jak se pohybují rychle. A já střílím zcela na prázdno. Ale ne. Přebít. To není možné, ani jeden zásah. To snad ne. Basty. Byl zabit Pixlem Pro. Bohužel, já jsem se k tomu taky přichomítl, takže jsem vlastně Pixlovi Pro lehce pomohl. Jestli jsem viděl dobře, tak tentokrát jsem dal dva zásahy. A Pixel Pro má tady k dispozici. I pušku. A teď mi napadnul medvěda a já ho nechám. Já ho nechám, ať medvěd pracuje. Alespoň trošku. Kde? Kde? Tady? Ne, rychle, střel. Chyběl okamžik, aby ho zasáhnul do hlavy. Rychle. A máme tady flek. Rychle, rychle, rychle. Foukl čili. Náboje. Něco. Nestíhám. Ale mám už teď mnohem lepší oblečení a máme tady Carnivore Drop. Tady co padá? Rychle. Vzdálím se. A jde po mně. Je to Karno. Vyřídit Karna. Ne, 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 ne. Ještě se musím vlastně pro jistotu schovávat před případným útokem protivníka, protože ten může útok využít k tomu, aby se přidal a zatímco se budu věnovat něčemu jinému, tak mě třeba dorazil. Kolik mám zdraví? Zdraví mám nějakých necelých 120. Foukl čili. Může být. Budu se teď pohybovat rychleji. A kde pak máme Pixla Pro? A, už ho vidím.
A bohužel dostal jsem zásah, vypadá to, že z pušky ubylo mi hodně, ale hodně zdraví. A teď jde po mně střílet, ale trefovat se. Vypadá to, že Pixel Pro má compound bow, vybral to z dropu. To jsem si nevšiml, jestli tam byl, nebo jestli to vybral už přede mnou. Netuším, kde je. A bohužel nezvládnul jsem se zorientovat a než jsem mohl cokoliv udělat, tak zásahem právě z tohoto pokročilého luku jsem byl vyřazen ze hry. Ale skončil jsem jako druhý. Pokud se vám tento zápas líbil, dejte mi to vědět. Napište do diskuze, dejte mi like, přihlašte se k odběru tohoto kanálu, popřípadě staňte se členy. A já se budu těšit velice brzy. Na viděnou!